Já teď vůbec netvrdím, jak kdo může být v něčem takovém zahrnut, dokonce mohu připustit, že to mohl být i nedbalostní trestný čin. Co si ale myslím, že je právě těžké vyloučit dopředu s takovou jistotou a s takovou znalostí, že prostě rovnou řeknu, ta policie je prostě mimo. To vylučujeme. Profesionalita, kompetence, bezúhonnost našich lidí je taková, že my říkáme ne. Tady je policie prostě mimo. Vy jako člen vlády, vy jako představitelé vlády říkáte, ta policie musí být mimo. Možná proto, že si myslíte, že je zaujatá, že má jiné motivy, že tady máme zase nějakou válku policajtů, jako v případě Vlasty Parkanové. Ale to by potom bylo zase jenom svědectví toho, že tady něco děláte velice špatně. Pokud je to tak, že vy máte jistotu, že v tomto případě se jde o něco úplně jiného, než o řádné stíhání policie, která má důvody a která je teda ale sdělila v 10 stránkovém obvinění, které mě určitý smysl dává. Já si myslím, že tam je celkem, podle mě i pro mě je tam docela zjevné, v čem je asi ten velký problém. Když to někdo udělá bez výběrového řízení, dostane to anonymní společnost se sídlem v Nizozemí, chápete to i na tu dálku, cítím, že tohle je podezřelé. Navíc v něčem tak pochybném, jako je kauza Opencard a firma Haggis. Tohle prostě zavání, neli dokonce smrdí. Ale vy přesto řeknete, my jsme si jisti. Já vůbec teď netvrdím, že tohle šetření odhalí celý problém kauzy Haggis. Já také sleduji to, že ta druhá parta v čele s panem bývalým primátorem Bémem nyní poochřála a že tudíž vy oprávněně máte pocit, že tady někdo na vás útočí, možná tedy jsou to věci u vás vnitrostranické, že tady někdo vyřizuje účty. Mě také mrzí, že ta kauza není šetřena od začátku. A také si myslím, že ten, kdo vytvořil ty koleje, byl zřejmě někdo jiný, to je vlastně jisté než tato rada. Tomu všemu rozumím. Ale domnívám se i z toho, co vím, že v té radě někdo udělal, ať už z jakéhokoliv důvodu, ať jako bílý kuň z nedbalosti nebo vědomě, to já nevím, podle mě se dopustil hrubých chyb. A na to byli dokonce už tehdy v tom minulém roce upozorňováni. A opakují nejenom opozičními politiky, a to teda jsem schopen doložit, že jim říkali, že poruší zákon. Ale dokonce i tím útvarem pro ochranu hospodářské soutěže. Takže tady je přece celá řada indicí. Jakkoliv neříkám, že to řeší problém Opencard, ten je hlubší a měl by se šetřit asi i další lidé, tak tvrdím, že tady je přece celá řada pochybností. A ta vaše jistota, ta je prostě podivná. Ale budiš, vy můžete říct, že věříte svým lidem. Ale to, co si myslím, že nemůžete říct, že nemůžete vystoupit jako těleso, vedení politické strany, napadnout policii z kriminalizace a zaútočit na ty orgány. Úplně stejně, jako to udělal ministr Kalousek v případě Vlasty Parkanové. A stejně tak jsme to kritizovali. Prostě to je to, co si nemůžete dovolit jako představitele státu na takovýchto funkcích. Jako vy prostě tím už samotnou skutečností, že takto vystupujete, zhazujete práci policie, že prostě premiér dopředu řekne, že ví, že na tom nic není, že to je v pořádku, to jsou podle mě nedovolené kroky v právním státě. Vy nerespektujete principy oddělení moci. Vy nerespektujete vlastní policii. Vy prostě před lidmi dáváte najevo naprostou nedůvěru v justici v této zemi. To si nemůžete dovolit vůči veřejnosti. Veřejnost nemá takovou možnost se ohradit a říct si, ta policie je, já nevím, koupená, zkorumpovaná a podobně. Ta prostě se nemůže takto bránit. Vy ručíte za to, že policie v této zemi postupuje podle pravidel a nemůžete ji zhazovat ve chvíli, kdy se to týká vás, kdy se to týká vašich lidí. Já si myslím, že tímto chováním vy vlastně demoralizujete tu společnost. Vy vlastně devastujete to společenské vědomí. A já jsem tento bod chtěl zařadit proto, aby tohle jsme si ujasnili, že některé věci se prostě nedělají a nemůže si je dovolit ani premiér, ani ministr.